Čus, já vás vítám u dalšího videa, jsem Fuzgar a jdeme na to. Minule jsme skončili, myslím, u blueprintu tady na zelený lahvičky. Já jsem se musel rozespomenout. Já fakt už nemůžu uvědomit. Já? Asi to dá blbost. Dneska to tady trošku přebuduje. Protože jak se na to dívám, tak tohle je fakt jako... Je to základ, tak když to řeknu. Děláme si dost tady pásů. Uvidíme, jak nám to... Jak jdem rozšiřovat. Ne, tureta. Ještě noc? What the fuck? Co se stalo? Hej, co to bylo? Co to bylo? On byl... jsme možná skončili na začátku noci, asi tak. Takže what the fuck, jako co se stalo, že... Najednou ze dne už je zas noc. I to se může stát. Jo, chybí mě... Ne, jo. Ne, je chybí. Ne, že už můžu udělat strašně málo tady tohle z toho, na mě vlastně chybí. A mě chybí ten, jak se jmenuje. Mně chybí ta ocel, ne ten, ten ocel. Já jsem kretén. A nic, ne. Tak ne. Je to připojený? Jo, je. Takže to připojený není. A teď jsem to ostřihl od dodávek energie. Fuck. Uvidíme, co dneska stihnem. Chtěl bych dneska na teď... Vážně. Ne, to jsem neudělal. Já to budu muset vykopávat. Ne. No, zaberete jenom chvilku. Mě se rozbije ten krumpáč a měl by si nasadit nový. Nezvočísat. No, no to až tak nezvočísat nebylo, a dobrá. A jdu si pro ocel. Tak uděláme všechny.
Je to vaši. Ty vole. Jak daleko to ještě natáhnu. Zas! Zas! Ne! Už přestat s tím. Špatný. Moc špatný. Proč to dávám tak daleko? What the fuck? Ah! Help me! No, už jsou tady. Kurva. Tak si tu pistolku necháme. I když nemám žádný náboj. Fuck. Chybí zasměť. Já mám dost rychlý pece, sedím on. Ale co se nám vyskol... Jdeme dělat baterky. Já, že co mi chybí, a ono zastalo jen to. Zase mi chybí ručičky. Ručičky a nožičky. Ach já. A jdem si pro uhlí. Fuck. A to je tak seru? Asi jo. Počkat, co? Fuck you. What the fuck? Co? Jo. Já, že to je nějaký nakřivo. Proč to automaticky nenasadí? Já z píčovina. Sorry. To je z prostý slova. Ale to mě se. Dá to dodat sem. Mě tady nerozsekají tady výrobu železa, ať z toho zase nejsem úplně... Víte co. Tak to vykradem. Tohle taky. Tohle si taky vezmu, díky. Hej, běž do prdele. Tak. Jde ještě. Asi tak tady. Ta zbraň si to prostě bude krást, no. Co s tím dělám? To nějak opevněný, co mám, tudy mám, můžu projít, tudy mám taky. Fuck. Mně zas chybí měď? Víš to?
Ne. To se právě nestalo. Já jsem fakt kreten. Ne, vole. Jo, vážně jsem takový kreten. Maj. Asi tak. Moj. Dobře. To je všechno? Ne. Zas mám miliardu tady toho. Vole, proč? Proč? Nic už? Dobrý. Rušišky. Rušišky a nožičky. Já se mě bere to železo pořád. A já to... Já pořád mě se tady spamuje nějaký železo v kapsi. Já nevím, jako odkud se to bere, ale... Prostě ne. Asi tak. Jeden radar si uděláme. Zastřít. Na to asi zřejmě nemám dost, že? Dodělej ten jeden. Já zase nemám žádost. Tako. Makej. No. Nechápu, jak to rychle tak dokáže vyrobit, když vlastně... Zajímavý. Kde to zas bylo? Co se mi nelíbilo? Yellow deer. Abych to možná posunul, že tady budu mít mezeru. Že aspoň někde tohle sto. No takhle se k mezeru tím a můžu projít normálně. Já slušně babky pala, když se na to podívám. Neskoumá se zas nějak rychle. Já to nestíhám. Zas to nestíhám. Kde dohlídnu? Ne, tady ne. Je to prdnel sem. Tak. No a jeden hoši. Mám miliardu toho u sebe, ale stejně přes toho mám úplně nic. Pardon. Já že zas nemám náboje, ale v té zbrani to tady je. Já to tak neznáš. Tak. Ty běž do prdele. Tak. Tak. Já mám ještě 4. Ne. Tak. Já si udělám tohle, takže to... Tak... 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 To udělám...
ten nahoře má kolik? 29. 31. Vyplním ty mezery, kdyby mohli proběhnout a napáchat zase škodu. Dobro to. Já jdu teda to. No já druhou, že? A na baterky potřebuju vodu. Tak se vezmeme čerpadlo a jdeme dělat trubky. Ne! Mám u sebe uhlí. +8 by mělo být počkej, řekl jsem že 50, počkej, jo, 54, no. Já že zas blbnu, no, nakonec dobrý. To by mohlo být, já udělám nějaký trubky navíc. Ježišmarja. To zase je oprus. Zas to dělám na chodník, vole. Ne! Ty vole, já nesmím myslet perverzně. Je co zabije jednoho dne. Nebo to můžu táhnout, víš, že? Vedem rozvody. Manželské i nemanželské. Rozvody zadara. Ježišmarja, jedu na koni. Že bych to upgradil tady to. Fuck out. Už se to zkoumá. Bude pěkný maska, hele. Zkoumat. Já si vyzkoumám ty akumulátory. Tady to zničím a představím to, protože já ten speedrun nejedu, tak je jenom jako... Vůbec se nahrává? Já se na to ani nemůžu podívat, že? Zajímavý. Jako mohl by se mu uložit hru, že jo? Ale už natáčím přes 30 minut. Zajímavý. Možná to tady pro dnešek zapíchnu.
To mi vůbec nezdá, že je to 30 minut, ty vole, já fakt nic tady v téhle zře nedělám. Takže tam letí robot, to je ta ruka. Wow. Stejně to zas nedotáhnu. Trpný olej. To není olej, to je plyn, ne? Ropný plyn, dobrý. Tak máme ty akumulátory. Potřebuje vlastně baterku a dvě železa. Neserte mě, hoši, vole. Počká, co přes... Baterky chtějí kyselinu, která potřebuje síru, že? Síra potřebuje vodu, kyselina, počkej. Jo, oboje potřebuje vodu. A kde dotáhnout vodu? Je... voda. A že by jsem si udělal jednu ještě navíc na toto, nebo ne? To je ta správná otázka. Podle mě udělám něco navíc a bude to. Koja, kyselý není nikdy dost. Asi v bat... ne, v bater... čem se vyrábí baterky? Tak ještě. Ještě jednou. Co zas? Už mi napsal ten kreten. Jen tady je chvilku ticho, protože já teďkom si tady dopisuju. Dobrý. Už to. Stejně ten kreten zase napíše. Vlastně musí. Teď mi dochází, nedělám něco špatně? Náhodou jen tak? No, vychází, dobrý. Ono to vychází. Fej. Bam, bam. Ne. Jo. Ne. Ne. Kudla. Počkej. Tak. Tak, ne, počkej. Tak. Tak, tak. Hotová, ani ne. Boing. Wow. Boing. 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 Teď mě něco napadlo. Nemyslím mimozemšťan, ale něco jiného. Ježiši Maria. Já že mám trubky. Hovno. Nemám. Počkej, co? A jo. Ale že pro co to je, sakra? No je to vlastně pro tady tuhle se pičovina. Nebolí vodu. Tak to jdem natáhnout. Podle toho mě, počkej, nějaký špatný výpočty, ne? Že toho mělo být víc, ne? Hej! That's pretty good. What the fuck? Hej, zas něco špatně. Já to nechápu. Já to nechápu. Jo, chápu to. Zase si vás dělám prdel možná. Jenom možná. A nebo taky ne. Potáhnu to tím středem, nebo ne? Stejně to budu rozšiřovat, takže jo? Ne. Je to lepší turim a prostě nebudu potřebovat tolik těch zasraných trubek rovných. To je kratší, vole! Mua, to mě sere.
Počkej. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Wow. Wow. Takže tohle se odkrouhneme, je to tady úplně na nic. Dobrý. Není to dobrý. Vůbec to není dobrý. Právě že naopak. Je to špatný! What the fuck? A jo. Takže, tady. Ha ha! Ha ha! Ha ha! Mami. To se mi nevyplatí, tak se můžu smívat. Padne špatně. Podle mě v noci skolabuju. Nemyslím to tak, jako že skolabuju jako tak, ale jinak. Jakože mě dojde energie. Ne, já myslím jako ve hře. Asi tak. Počkej. Ale vykuř mi ho. Hro, ty mě fakt sereš. Ve mě jebou, chlapci. Co to dělali? Jo, když tak jdu, vývojáři jsou Češi. Od tady ty hry. Da. Ne. Hele, vážně. Ne. Ale jo. Ono fakt jako. Ne. Ne. Ono to vychází. Ne. Vážně ne. To nemůže vycházet. Já to říkal. Vždycky mám pravdu. Ne, nemám. Ten si zvlastu tebu. Kudla. Tam zas nedošáhnu, vole. Zas tady musím obíhat, jak největší kreten. Tady zas nedošáhnu. Teď jsem to chtěl opravit, že jako, že tam nedošáhnu jako, že jinak, ale teď mě došlo. To není dobrý nápad, to říct. Nebudu to říkat, protože je to perverzní. Nebo pro ty některý by to bylo perverzní. Pro některý z vás. Tím myslím většinu. Ale na to. A čumte. Počkej. Jsem taky ne. Už ne! Tak. Žádný perverzní hlášky. Nic takového, vole. Kam bych to mohl dát, aby se to... Jo, dobrý. A hlavně nemyslet perverzně, hlavně pozitivně. Hlavně pozitivně! Boing. To je taky dobrý nátor, tady to. Kde myslím tu. Ale no tak. Ne. Zase to nechce napojit, vole. Tak já si vycraftím ocásek, je, mám tady ocásek, tak to natáhnu. Aha. Fuck. To nevyšlo dvakrát dobře. Hej, bejku, chceš bejku? Zas. Jak to mám natáhnout? Počkej. Ne, kurva! Já nic nemusím držet! Já to můžu prostě natáhnout takhle tak. No ne. Ty vole, Einstein. Říkám Q, tak bude Q, vole. Nic neříkej. Co ti jebe? Já vím, že natáčím deal.
se z toho neposer. Mobil mě tady otravuje, protože jsem si nastavil budík. Už to fíči. Z pohraničí. A tady vidím úplný hovno. Promiňte. A to je jako... Tak to je 4K, proč tam nic není? 4K, o kurva. Bez tak. To není zapojený, že? Zas mám pravdu. Au. Au, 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 au. Mě křuplo za krkem. Nebo spíš já jsem si teďko prokřupal za krkem. A... Co, je tam voda? Ne. A... Ach jo. Tak co? Už? Dobrý. Damn, son. Kdo vychází uhly? Víte, co se stane, když rozdrtíte cigana? Dostanete z něho uhly. Jenom kontrolní otázka, soudruzi. Víte, co se stane? Víte, co začne, když cigáni zjistí, že v krvi je obsaženo železo? Masové vymírání. To jsou fakt debilní vtipky, ale jsou dobrý. A najednou je toho plná prdel. Ha? A jo, vlastně, já teď nic neskoumám. Aha. Fuck. No tak já to nebudu ani zapínat zatím. Nebo ne. Nebo jo. Ti nevím. To je dobrý nápad to zapínat? Asi ne. He, a to už jde myšli. Mě teď jako hraje v hlavě strašně otravná písnička. Do prdele s ní. Opět co tady dělá tohle z toho? Je to posunutý celý. Co s tím zase je, vole? Nevím, někdo to zapojil, byl nějaký inženýr. Jo. Inženýr nejsem. This is what she said. Počkej. Já fakt najdu ve všem. Ve smysl. Ach jo. Stejně to nevydrží naše... Možná jo? Ne. Teď mi došlo. Ne. Proč? Tady potřeba železo! Jako začneme těžit, no. Ne. To mi nemůžete dělat. Vážně. Jako vážně. No tady už nedošel, ne. Ne. No. Takhle tu to nebudu táhat. Samozřejmě. Já jsem to chtěl přebudovat, tady tu základnu. Já si myslím, pro dnešek toho je asi dost. Že jsme toho udělali pro dnešek dost, tak asi... To tady zakončím dneska a uvidíme se příště. Čus. Jo, počkej, jaký je klávesa, jaké je vůbec klávesa pro ukončení? Ukončil jsem to? Ne. Počkej. Zastavit.